Seriálu Evoluce Tomb Raideru, díl čtvrtý, a ne, chodím jako Egypťan. A proč zrovna to? Mám tu totiž Tomb Raider 4 The Last Revelation, poslední relikvie, což už tak napovídá, že se bude jednat o kusen díl. Já vím, že nechcete zarazit, že to má dílu hafo, ale my budeme prostě zase opět dělat žánu 1999 a prvej skonec, nazdar, no? V tutom díle si už můžete všimnout první věci, že Lara vypadá úplně jinak, než jsme byli vlastně doposud zvyklí. No, Code Design si totiž řekl, že už se vlastně blíží to 21. století, že už to máme vlastně za dveřma, už to viděli nějakého toho teďko plácnu, prostě vím, že to bylo ke konci listopadu, tak asi 24. prostě blížil se PlayStation 2 a 21. století už tuplem, jak si řekli, sakra, to bych chtěl nějak vylepšit, ať to nějak vypadá, nemůžeme tady jet spole zastaralýho systému, musíme to nakopnout na nějaký produktivní generace, ať je to přísunější mladším lidem, my můžeme tady dělat hranatý kozy, nebo já nevím co, držku taky úplně na prdla jste. Takže říkám, daj tam větší počet těch polygonů, prostě uhladili, jestli jste si mohli všimnout, když jsme prostě někam lezli nebo skákali. Lara se prostě vždycky zlomila v pase, jak by byla ze dvou dílů, a jde, že tady je prostě to úplně uhlazený ty tvary, takzvané křivky, a Lara prostě už je v celku. Děláme se na dvě půlky. Jo, a ještě posledně jsem zapomněl, že Lara měla úklon do stran. Tady se už naučili v kuse tlačit, takže nemuseli jste tlačit jenom na jednu část kostku a pak zase znovu tlačit. Tady vám to Lara krásně zatlačila celý. Říkám, tady byla prostě navzděnou ta grafika. A to, co tady ještě později spadne, je, že Laru prostě nechají umřít, tak já si, že asi další díl nebude, tak jako nevím, co vám tady budu povídat o tom potom. Když už tady máme vlastně poslední díl dneska. Já vím, že zase říkáte, že to tak není. A já říkám, prostě není rok 2022, je rok 1999, i když počkat. Aby mohla mluvit o Tomb Raider a Revelation, počkat, no tak to asi vyšlo včera, ne? Já vím, že je 29. června 2022. To já vím. A my budeme dělat, že třeba plácnu 1. prosince 1999. Já vím, jak těžký si to představovat. A budeme dělat, že je to prostě poslední díl. O to tady jde, o nic jiného tu nejde. Ty bláho, myslel jsem, že tady o tom bude celý díl. Jakože, když jsem si to připravoval, zdálo se to delší. A my už tady teďko máme úroveň Desert Railroad, Potion Vlog.
undead. Will the next tomb Lara Croft enters be her own? Get the game. Find out. Tomb Raider, the last revelation. PlayStation. Pobočka, vlastně. Tuta hra měla vlastně dvě takový prvací. Že jste hráli i za mladou Laru, že jste tam měli takový flashbacky, která vlastně jede na začátku. A pak, že se ta hra odehrávala jenom v Egyptě, co si mě jako milovníka Egypta neuvěřitelně získalo. Takže bych teď řekla, že nejoblíbenější nebude Tomb Raider 2013, ale nakonec Last Revelation, když jsem to potom i pomocí cheatu dohrála. A pak ano, já vím, že jsem předtím říkala, že tam ten cheat není. A pak jsem na něj přišla. Musíte stát přímo na čumákem přímo na sebe. A napsat tam nějaký slovo. To už nevím jaký, ale když tak někdy ukážu. Nebo si prostě vyhledejte Tomb Raider Last Revelation Skip Level Cheat. A nemusíte tomu ani rozumět, že jak jsem vám řekla, má to být otočen na sever. Někdy fakt to jako trvá dlouho a napsat tam nějaký slovo, to už pak zjistíte. A teď ještě něco málo ke změně dubbingu. Změnil se i dubbing, Laru už nedubovala Judith Gibbons, ale Jonel Elliot. No jasně, nová změna vždycky přichází pomalu, asi tak po dvou letech. No, říkám, když už byla jiná grafika, tak musela přijít jiná dabérka, no logicky. A když máme takovýhle ty formality za sebou, zase nezbývá než dojít k ději. Celý to začíná už v roce 1978 v Kambodži, v Angkor Watu, kdy ještě zatím 16-letá neskušená Lara pátrá po artefaktu se svým učitelem, daleko už v té době známějším archeologem Wernerem von Groenem. A stane se nějak to, že vzhledem tomu, že tam spustí ten mechanismus, tak Werner uvízne, ale Laře se podaří uniknout. Pak o několik let později, co jsem vypočítala, Laře je teda 37 a už prostě má za sebou nějaký ty dobrodružství, jak už víme, první tři díly, tak prostě otevře hrobku toho Anubise. Jenže ten prostě nějak má zničit svět, takže tím pádem musí otevřít horu svou hrobu, aby prostě Anubis se zastavil a nějaký ty amulety, co jsou i prostě ve velké pyramidě, v hrobce tý Kleopatry, prostě všude možné, přes údolí králů se jí podaří uniknout, ale je opět pronásledována Wernerem, který se taky chce zmusit toho artefaktu. A jak si to končí takhle, že prostě vývojáři nechávají Laru umřít. Protože už je prostě core design vytvářet něco jiného a že už prostě to je konec etapy a že už to vlastně ví všechno, co bude, takže by neměl přijít s ničím novým, takže se rozhodli nechat Laru umřít. A jak my víme, tohle samozřejmě není konec, když tady vidíme scénu, že prostě hutí Werner von Krog vážně nechtěl zachránit, nebo se to prostě tak stalo, že už to zkrátka nestih a Lara tím pádem skončí pohřbená v pyramidě. No, já takový 37, jako nejřív, no to už bylo celkem dost nep, a pak, už jako umřel v době, no tak asi jo. Quickly, girl, before it collapses around you. You back, Werner? No more set? No time. Your hands, Lara. Give me your hands. Take my hands. I can pull you to safety. Good to see you again. I couldn't leave you! Laru zavalili pyramidy, tak co chcete dál? Nějaký sáň z mrtvých nebo co? No to asi těžko. Takže to by bylo o čtvrtýho dílu
z mého dokumentárního seriálu, to je všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.